Janko. Jak to dál? No ten je šikovka. U těch loveckých psů, oni tu zvěř nesmí rozmačkat, když vám jde. Takže začíná se s nima trénovat na ruku. Přines. On vám drží tu ruku, on drží pevně, ale vás to nebolí. Proto on nepoškodí tu zvěř drobnou, ani zajíce, ani bažanta. Když vám to přinese, tak ty zuby tam vůbec nejsou znát. Pust a všechno na povel. Ami. Vyběhne k vám, sedne, drží a až na povel. Pust. On to pustí do ruky.